Že ahoj, vítejte u streamu na Total War Warhammer 2 z Let's Play za trpaslíky. My se pokusíme dokončit naši kampaň. No pokusíme, ono už toho tolik nezbývá. Máme cíl v kampani je, že... máme záští. Máme dost záští. Postarej se, aby celková závažnost záští ve velké knize záští nepřesáhla 9. Aktuální celková závažnost činí 10. To znamená, nějakých záští se bude muset zbavit. Pak zde máme državy. Následující, to znamená všechny, co jsou. A tady nám zbývá jenom Mlžná hora, což je ta skavenská tady. Kvík nám to tady. Je to kvík, že jo? No, je to tvoje chyba. Ještě říká, not my fault. Ale je to tvoje chyba. No, kvík nám tady zavařil teda pěkně. Úplně nevím, co s tím budeme dělat. Tady se snažíme něco verbovat, ale to bude málo. Mám nějaké armády, které tam můžu přesunout. Máme tady jednu armádu. Vikram Bright X. Který by se tam mohl teoreticky dostat asi nejrychlejc. To je jediný. To je jediný, co by mohlo... Co by se mohlo tak podařit. Jo, a on tady má ještě zabraný tohle. A tam má docela slušnou posádku. Aj. To není dobré. Tady máme obranu solidní, to je v pohodě. Dále v úkolech máme teda tohle, to jsme zvládli. Pak musíme donutit tyhle frakce, aby se stáhli válečníci chaosu. Což je ještě tenhle ten Yoda. A válečná smečka chaosu. Ta není stažena, ta je stále někde aktivní. Tady jsou nějací. Ha. Nebojoval jsem já s nima už. si tak teďka říkám. Nebojovali, my už jsme s nima. Ale já tam nemám... Já to tady nemám uložený? Počkejte, to se musí prozkoumat, protože tohle je docela zajímavé. Protože já mám teďka takový flashback, jakože jsme to bojovali a ono vypadá, že jsme to nebojovali. To bude možná rychlejší, když se podívám tady v záznamech na počítači, jestli to tady je. Jo. Jsme to bojovali? My jsme to normálně hráli a bojovali? A... Proč já to nemám? Proč já to nemám uložené? Ten nejpozdnější safe je tohle. To jsem načetl, načetl jsem tohle z toho. No. Vy chcete říct, že jsem neuložil to po té bitvě? OK, takže si zase zopakujeme. Ty jsi koupil Euro Truck Simulator 2 Game of the Year Edition. K tomu bylo Go East a polské nátěry. OK, to zní zajímavě. Jo, dobrá. Zajímavé. Nechápu teda, jak se tohle stalo, ale budiš. A jak my to uděláme? My bychom je mohli dát, zkusit dát do pasti asi. Oni jsou oddělený od sebe. Oni nebudou mít.
Oni nebudou mít spojenectví, když na ně zautočíme. Takže bychom toho teoreticky mohli využít a... To tady necháme, pojedeme jenom s našima dvouma armádama. Do boje nás povede... Thorgrim Grombrindal, to je jasný. Opravdu nechápu, proč jsem to neměl uložené. Bojovat to teda jaksi nebudeme, protože už jsme to bojovali. OK. Můžeme s tebou se tam dostat, kdybychom... Ale můžeme se tady s tebou dostat. My se ještě přesuneme takhle, vytvoříme tady takové uskupení třech trpaslíků. Kolik on má úroveň? 21. On teoreticky může dát všechno. Asi jo. Vypadá to tak, že by klidně mohl mít vše. Tady máme růst, ale chtěl by to tohle, protože pekelná jáma je myslím, že jedna z těch sídel, který my jako jaksi potřebujeme mít na své straně, abychom zvítězili. Tak, zde máme další dvě armády. Kyslevaní se nám nějak jakože tady rozmohli. A co tedy? Skaveni jako vždy vstávají z mrtvých, oni jsou vždycky takový jakože kaput a pak najednou z ničeho nic, jsou všude. Klasičtí skaveni. A s tebou nikam, co s váma? S váma čekáme tady asi, tak my se mrkáme na jich. Tady nás čeká další bitva, kterou jsme asi už vybojovali. Myslím, že tu jsme taky bojovali. Já jsem si to fakt neuložil, anebo se něco pokáklo. Že já to natáčel před tím, než jsem reinstaloval počítač po koupi nových komponentů. Ale jak se mi mohl ztratit save, to nevím teda stále. Nevadí. My si to prostě zopakujeme. Ale automatikama. Tohle bychom si měli zabojovat asi, ale... I just cannot be asked. Nemůžu... Komu dáme rychlost? Gyrokoptéře, anebo... Dáme jim. Tak, a velení dáme asi nějakým normálním tady válečníkům. Tak, a automatické rozhodnutí. Přišli jsme o tři regimenty. Auč. OK. Jo. Úplně asi... Mě to netrápí. Že jsme přišli o tři regimenty. My to nějak přežijeme. Tak, další Barundin. Co s tebou jsem tady dělal, kamaráde? Že jsem se šel jenom asi vyléčit. Já mám ke pocit, že jsem se šel jenom vyléčit. Tak, a nová technologie. Máme zde náklady a stavbu budov. Příjmy ze solných dolů, výroby keramiky. Tohle je co? Zraní způsobem střelou pro hromovládne. Ale. Dvě kola. Ty je moc pěkný. No, a teď si užijeme naživo to, co jsem ve všech dílech za trpaslíky vystřihával. A to jsou kola. Která tady trvají neskutečně dlouho. Tak jako cca dvě minuty tady trvají. Takže, jo. Si to užijeme. Podle mě došlo k nějakému bugu v té kampani, že
třeba ty, no, když teďka začnete kampaň stejnou, byste začali, tak ty kola nebudou trvat tak dlouho. Ale ono to bylo ještě předtím... před nějakým tím patchem, nebo před něčím. No, DLCčkem nějakým. Který vlastně přidalo trpaslíkům ty speciální nesmysly, které oni sbírají a dělají ty obřady. Což mě se tady neodemklo zpětně, dodatečně, takže já to dělat nemůžu. I když ty věci sbírám, to je právě to vtipný, že ok, kdyby ta mechanika tam vůbec nebyla, ale ona tam je, ale jenom to nemůžu využívat. Takže to je jako ta nejhorší asi varianta. Podle mě i vlastně díky tomu peči oni to nějak optimalizovali, že ty kola netrvají tak dlouho v těch nových kampaních, ale v téhle stále trvají sakra dlouho. Ten mi zautočí na sídlo. A ono to říká, že to vyhrajeme, ale já super nejsem jistý, že bych to vyhrál. Tak to uděláme automaticky. Jako bitev nás čeká ještě asi dost, si myslím. Nemá cenu se zřejmě zdržovat nějakýma takovýma... Nějakýma takovýma bitvama, které úplně nejsou nutný a potřebný vidět. Koukám, že kmen Rudorohů vyhlásil válku půlce zemí. Máme peněz 12 tisíc? What the hell? To jsou ty ztráty, které jsme měli. To je za ty, kvůli těm ztrátám. A nazdaruši, vítej. Odmítneme stvoření. Fanny Plešou, nepřipraven k výkonu služby. Osudový příliv, horda chaosu vyrazila ku předu jako nemilosrdný příliv smetla. Zase další, cože? Ok, budeme to jako vůbec stíhat? To nějak... doklepnout? To je Archaon, to je ten hlavní parchant. A hlavního parchanta by měl zabít náš hlavní parchant, ale náš hlavní parchant je v současnosti zaneprázněn. Lehce. Já myslím si, že jejich hlavního parchanta by mohl zabít jeden z našich vedlejších parchantů. Okry Bouřelam a Okry Pekelník, naši staří známí generálové, kteří jsou s námi už docela dlouho, by se mohli postarat o Archaona. Oni jsou však, on je před řekou, no to je ten problém. Kolik potřebujeme na přepadový? 25, aby jsme si nechali, že? Není to nějaká spoura? Možná trošku. Kde je Brod? Tady je Brod, že jo? Ne, tady je Brod. OK, takže kdybych chtěl jít sem. Tady vytvoříme přepadový tábor, přepadové postavení. Ano, hlavní parchant. Vysoký uzly tady řáděj, ten je skutečný. Docela by mi pomohlo, kdyby se tohodle zbavil někdo jiný, protože já než si tam dostanu, to bude trvat jako hodně dlouho. A vůbec nevím, kdo seš a asi mě to teďka úplně netrápí. Rorek Gunnison, to zní skoro jak Gurnison, což by byl příbuzný Gotreka Gurnisona. A taky nevím, kdo seš a kde seš. Ty jsi tady, ok, a co tady děláš? Jo, ty jsi Vikram, Vikrame. No, ty by si mohl zautočit na tohle, ale sám to nedáš. A já tady mám někde dvě armády, ne? Tady. A my obléháme ještě tohle, sakra. To jsem si fakt nějak neuložil. A nebo, a to je podle mě pravděpodobnější, došlo ke ztrátě saveu během nějakého toho reinstalu nebo něčeho, protože jsem to chvíli neměl vůbec, tak možná někde se to ztratilo, nevadí.
Ale už jsme zase zpátky zhruba tam, kde jsme byli. A tohle joudu bych rád ještě sejmul, ale to on je z loutek chaosu a loutky chaosu úplně jako nám... Ne. Takže toho nepotřebujeme, loutku chaosu. Počkej, kdo obléhá? Ty obléháš. Jak jsme na tom? Ještě jedno kolo. OK. Jedno kolo vydržíme. Ne, my vydržíme ty tři kola. My vydržíme tři kola. A... Nespěcháme nikam. Nepotřebujeme se zbytečně nikam hnát. Se sadím, že i poklady budou fungovat nově. Že všechny ty... mechaniky tady jako jsou. Já jasně, no, taky nemůžu. ale já nemůžu dělat obřady za trpaslíky, přestože sbírám to zlato. Mimochodem, co máme v tělo z těch tý zášti? Skaveny tam máme hodně. Kvíka a Trera, jasně, dobře, v pořádku. To už máme škrtnutý všechno. To jsme všechno od toho. Takže... Závažnost 8. To je ten kvík, no. To dělá všechno ten kvík. To dělá tady. Kvík a trér. Je tady někde jakože závažnost jednotlivých, to je tohle asi, co? Závažnost záští 2, časový modifikátor 2, celková závažnost 4. No, takže to jsou docela závažné zášti, o které se musíme ještě postarat. O kvíka se postaráme, protože musíme mu zničit to sídlo, ale... bude trvat, než se tam někdo dostane. Co s tebou? S tebou se musíme utkat na moři, to by nedopadlo dobře. Takže my se tady hodíme asi do táborových postavení. Počkej, jsme vůbec v tom? My jsme v okruhu. Grudges will be settled. Anad, by the grudge bearer's will. Pojď. Aj, shit. On už neměl pohyb? On už neměl pohyb. Nevadí, dobrá. To přežijeme. To nějak přežijeme. Co tobě naverbujeme? Nebo počkáme, až se vyléčíš? Počkáme, až se vyléčíš. Ty jsi přišel o tři regimenty. No, a vzhledem tomu, že jsem to skáknul, tak nemůžeme úplně tobě dáme regimenty. Co máš? Střelce, ještě jeden regiment kušníků. Kušníků není nikdy dost za trpaslíky. Počkej, ono tady vlastně nic není, my tady máme jenom globál. OK, teď to vidím. Tady nic není vlašíků. No, vlašík je úplně na tom... úplně otřesně. To jsme mimochodem zdědili, to jsme skonfederovali. To nemůžeme. A mě se zrali, čau. To jsme skonfederovali, za to nemůžeme. Budeme něco bourat tady. 12, veřejný pořádek, máme 26, zbouráme tohle. Potřebujeme tady nějaký, potřebujeme tady něco. Tady už stavíme teda dělostřeleckou kovárnu na hromovládný a... OK, dobrá. Tak, to jsou tihle. A hele, my si zde máme ještě jednou hrdinu. Nebo šlechtice. Jo. Barundin, to jsi ty, Barundine. Kam s tebou? Zabrat Gorgazan? Já nevím, jestli tam nejsou skaveni. Jo, samozřejmě, že jsou. Ej, ale máme krásnou výhodu. Zautočíme hned. Tam jsou jenom otroci nějací a klanoví krysy. Mám chuť si zahrát za skaveny, sakra teďka. Ne, tak. Zuk. Obsadíme. Zpátky. To byl Trér, že nám to... To byl Trér? Haha, jsme ho našli. Joj. Náhoda, nebo osud? Osud tomu chtěl a... Trér...
Trera jsme našli. A ty seš Fimbure, jo, Fimbure, to bych si pamatuju, tebe si vzpomínám. Bys mohl zabít tohohle parchanta, ale... 18-kovej, On nemá žádný, nemá. Co můžeš ještě dělat? Útok na jednotky, pozor. Ale nevím, jestli proti Archanovi to bude něco platné. To teda netuším, ale je to možný. A zde máme agenta. Kam tě pošleme? Můžeš... Jo, tomu zbylo fakt hodně. Schválně, jestli to půjde dorazit, třeba tímhle. To nevím úplně, jestli to je možné. Hele, ty máš... šanci tohle zabít, myslím, že. Ale jo, to bude fungovat. My si totiž přesuneme jenom takhle, což by mělo být dostatečný... No, doufáme, že to je dostatečný vzdálenosti, určitě to nebude. Ale mohlo by. Tak, a zde musíme verbovat dále. Než se sem dobéře Kvík, ale Kvík je někde fuč. Kam zmizel parchant? Do nějaký nory. Určitě zapadl. Kvíku. Teď nemám dlouhou vousí. Nevadí. Vezmeme trpasiší válečníky. Sebe zbroj prorážející, no to vám bude stačit. Tohle by bylo docela ideální proti Skavenům. Ohnivé dělo. OK, pojďme takhle. Další armáda. Další armáda by se mohla teda přesunout do Bechafenu. To je zajímavý, všichni tyhle hrdinové mají útok na jednotky. A když to v jiných sériích potřebuju, tak to nikdy nemám. A jo. Galparas. Je tady něco special? Vyloženě asi ne. Asi ne. Jdeme dál. Jsme to dokonce stihli odkliknout, než se na nás... Než jsme se přesunuli zase do říše. Jako tady úplně nemáme nějakou extra velkou konkurenci už. Je to jenom o tom to doklepnout. Armád máme všude tak nějak dost. Je fakt, že nás... Kvík překvapil tam. To nepopírám. Se tam zjevil. Nezván, nečekán. U těch Skavenů... za který hraje počítač, je docela problém, že... Vy v podstatě zničíte, máte pocit jako, OK, jsou fuč, trada, ale oni nejsou tak nějak nikdy fuč. Nazdár, tahle přezdívka se mi ale v chatu moc nelíbí, takže... To není zrovna chytrý jméno, co jsi vybral. Nechci mírovou smlouvu. Co bych si s tebou pak nemohl hrát, kdybych s tebou měl mírovou smlouvu? OK.
je... Zkus přijít někdy, až budeš mít normální přezdívku. A ne něco, co vymýšlí 12-letý kluk. OK. Ha, živoucí předek. No, my potřebujeme bojovat. Je jasný. Já stejně jsem ještě, myslím, že nedal nic jiného tady za ně. To je takový jako asi nejideálnější. Protože ono si to začalo stejně objevovat až potom zase po tom DLCčku nebo potom nějakém patchi. A... S tebou, když už tě vidím... A musím teda jako i poznamenat, že tahle ta kampaň je, co se výkonu o nějaký optimalizace týče, ještě taková ta původní, kdy to není úplně ono a není to dobře optimalizovaný. Kde se vzal ten druhej tady, když už byl jenom jeden? To je poklad nebo co to je? To je ostrov, to i nebylo. Ach jo. Dobrá, my zde budeme muset dělat tohle, abychom tady měli aspoň základní jednotky. Lamače železa asi úplně... Já chci dlouhovou sí. Takový to jádro pěchotní, ale to si počkáme, než to tady dostavíme. Co se dá dělat? Nic se nedá dělat a musíme stavět. Tak a můžeme teda verbovat tady. A nazdar LG, vítej. Můžeme verbovat hrumu vládne. No, verbujeme dva regimenty. Budeme převážně střelecká. Tyhle kušníci se můžou pustit i do boje na blízko, sice to nebude nic extra, zvlášť proti armádě chaosu, ale Ty mi tady zdrháš a já si zautočím na ty jednotky, já jsem zvědavej. Jo, no, nic moc. Přesuneme se dál. Toho jsme zahnali lehce tady jako obklíčení pěti armád. Vůdce chaosu Archaon se ocitl v obklíčení pěti armád, které jsou lehce podsuchané teda. Je už na naší straně, on to nějak přebrodil. My na něj můžeme zautočit těmhle armádama. Já použiju Luna, nepoužiju, on je daleko. Shit. Vy jste všichni daleko, pánové. Bych musel na pochodový. Jo, on je přesně v tom. Že by? Grombr, ale on má, ty jednotky půjdou do háje. O ty jednotky přijdeme, když na ně zautočíme. To nebude úplně ideální. Ale Thorgrim by teoreticky jako mohl. Co? Ne? Zkusíme to, uvidíme to. Ještě tak můžeme přepnout ještě kdykoliv. No, nevypadá to, že by tam byl. Dřív to bylo zabugovaný, že to občas neukazovalo, i když byl v rámci toho, ale teď to asi tak nebude. Jo, takže to posuneme. Ne, neukazuje to ani teďka. Možná, že tam je ta řeka. Ne, už to ukazuje, OK. Už to ukazuje. Tak, bitva s Archaonem, no, vzhledem tomu, že jsme přišli o ten save, tak proběhla už minule a byla epičtější než teď a teď se s ní asi zdržovat nebudeme, když je to tak jasný. Takže, no, jasně, výborně, paráda. No, to nejdůležitější bylo vidět v minulém
videu v posledním. Bitva tak, jak to mělo proběhnout. Nevím, proč se mi to neuložilo. Odstávají se i divnější věci asi. Jsi se přihlásil do autoškoly? ne. Síla zbraní 20? A to je Logan Železňák. Loganovi to dáme. Tak, s tebou můžu? Nemůžu, no, máš pochodový vlastně. No, tak nic. Dobrá, Kargun. Kargune. Jak to došel? Můžeme ho zabít? Co víš, že ho můžeme zabít? Krysa jedna prašivá. Nachytala se proti zelenokošcům. Tady žádný zelenokošci pomalu nejsou. Zelenokošce jsme víceméně vymítili. A zbyl jenom kmen vysokých uzlů na severu. Kam se přesunul teda? Protože bývali vždycky na jihu, ale možná v té dvojce je to jinak trošku. Koule projde někdy doktor autoškolou? Asi jo. Zní to nadějně, to teda. Ty nemáš vůbec žádný tohle specialista. Ne, možná spíš útok na jednotky podpoříme, protože jsem s ním chtěl útočit na jednotky. Ale tady zmizely ty jednotky. Ne, já potřebuji zabít tohle parchanta, kde je? Tohle parchanta potřebujeme zabít. Tenhle. To znamená, tuhle armádu bychom mohli tedy přesunout jinam. Sem. Wow. Je opravdu nestabilní tahle kampaň. 10 FPS. Alun železovou by tam mohl zajet. Nejsou to sice úplně nejlepší generálové. Nemají úplně nejlepší armády. Ale... zvládnou to. Já si myslím, že hoši to zvládnou. Tak, technologii jsme zvládli zase my. Zvládneme tohle za dvě kola, to je krásný. Další hrdina, proč ne? Už jim fakt asi budu dávat jenom tak, aby se neřeklo. Kolik zbývá kol? Tady si počkáme. Nemá cenu naše armády zbytečně nějak vysilovat. Čeká nás ještě lítý boj s nemrtvými v pouštích. A... jo, tady to vypadá zatím trošku nejhůř. S tebou, na tebe jsem zapomněl. Takže... Jak je to možný, tady kde teď jsem napadlo tak 10 cm, cestáři na to kašlou, co jsem viděl, že v Německu spíš uklízí parkoviště než cesty a místo 10 minut jsem měl z práce 20 minut. A 20 minut je v pohodě, ne? Tak jako, 20 minut je v pohodě, ale když řekneš, že jsi jel vlastně jednou tak dlouho z práce, tak už je to horší. Ještě, že teda nebudeme muset... že nebudeme muset bojovat ty závěrečné bitvy, jako jsou v těch okovíru kampaních. To mě asi ani jako ne. To mě nějak nebere tyhle přístupové vojenské jednotky. Jo, proč ne? Ale... Beru. Nějaké diplomaticky aktivní kolo. Pokus o přepadení, kde se nás pokusili přepadnout. A co tyhle, co tady tenhle ten Jouda chce? Je zase na Martek. Zmizel, zase se vrátil. Co ten tam dělá? Je to celý zmatený chudák, tahle
tenhle ghoul, nebo co to je za mrtvolu. Ty loutky chaosu mě trápí na jihu. Když jedeš v 18.30 z práce, cestou si ještě nakoupíš, to už máš 30 minut a jídlo si dáš tak v půl osmé. Jo, já to znám. Neboj. Já jsem končíval v 19 a před 8 jsem přijel, natočil jsem video a jídlo jsem si vdal v 9. Takže jo. Ole, Hexoatl a Itza. Hexoatl a Itza. A tyhle ty poklady. Ty poklady byly celkově takový jakože rozbitý předtím, protože byly moc jednoduchý. Šlo je získávat strašně snadno, že jo? Já nevím, jestli s Grombrindalem se utábořit tady. Asi jo, co? Co by na to? Nebo zabírat Prák? Prák nechceme asi. Chceme Prák? To máme jako splněný, ale jako pro jistotu, že? Protože tady nám stačí 8. Myslím. 8. Kterýkoliv 8. A my máme kolik? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Takže máme rezervu 5 sídel, to je krásný. Protože třeba Kemry teďka taky nějak brzo dobydeme. Lamiu možná... Jako by tý dup ne, a Nagarond taky ne, takže tyhle ty dvě určitě ne, ale jinak dobrý. To jsme se o tohle postarali, teď se musíme postarat o tohle. Poslední snad armáda je tohle z toho. A ti jsou tady, takže my se musíme přesunout stejně nahoru. OK. S našimi krály. My tady máme takové královské schizma. Tady máme Grombrindala a Thorgrima, dva krále trpasličí. Okry pekelník zůstane v Kislevu, se utáboří, ale Okry Bouřelam, jeho bratranec řekněme, se přesune na sever taky. Společně s Fimburem, ne, Fimbur půjde prozkoumat tyhle země, tady. Sem, kam trpasličí noha ještě nevstoupila nikdy. Tam se přesuneme. Prozkoumáme. Tak, Lun Železovou se připojí k Belegarovi. A vyrazí proti tomuhle, on se jmenuje princ Sigvald, velkolepý, no, tak uvidíme, jak jsi velkolepý, kamaráde. Tak. Jo, tady to má strašný FPS drop, tady na tomhle místě. Když se přesunete, teďka už ne, ono se to stabilizuje, ale... Padne to vždycky na 10, neskutečný. Přitom v těch nových kampaních nebo za Piráty úplně krásně plynulo. Tady to jde 35 zhruba FPS. Tebe může ládovat jídlem při natáčení Mumla? Tak, jo, tak. Ta má problém sama sebe ládovat jídlem, na to ještě aby ládovala mě. Au. Tady se děje něco, co se mi nelíbí. Je tenhle vyloděnej nebo není vyloděnej? Ani jeden není vyloděnej, tady jsou oba v lodích ještě. Jako pás, jako ve Factorio, pás dopravující chlebíčky. Ty kráso, jako jestli to by šlo, mít pás dopravující chlebíčky, tak... Liberský chlebíčky, samozřejmě, jak jinak. Tak jdu hned, tak jsem první zájemce, který by do toho šel. We march. No, pochod to byl krátký. Nep důležitý. A... Čekej, ještě se posuň. Tak. Sakra, teď už nedáme to postavení. To nevadí. No, oni kdyby nás chtěli oblíhat, tak mají smůlu, protože prostě máme... Kde se tady berou? Oni furt jedou. No, oni některý odjeli doleva, jako myslím na západ, ale
furt se objevujou, tak buď se furt spawnujou neustále, protože nevím, jak funguje ale mechanika teda upřímně, takže buď se furt spawnujou, anebo... Mimochodem, tady máme milion úkolů, který jsem, na který kašlu. S armádou, které velí groby dal bílý trpaslík vyhraje ve dvou bitvách, zařeč v počtu dvou, alespoň jednu z těchto jednotek, gyrokoptéra, gyrobombardér do této armády. Pff. To je o peníze akorát. Mě nebaví. Tak nic, už vím, proč to neplním. Koukám, že jsem aspoň oběma zvedl náladu, jinak ty jsi nikdy neviděl videa z japonského sushi baru, ale jo, já vím, já znám running sushi, ale... Ale to nejsou chlebíčky. Neúspěch. 85% šance na úspěch, a on neuspěje. Yep. Just my luck. Co ty jsi zač? Devítkovej? 44 jenom. Neúspěch. What the hell? Sednáctkovýho Skavena zabije, ale osmičkovýho nebrtováka ne. OK. Why not? Pojedeme spíš turima, hele. Tady to bude náročný. Pohyb armády v průsmyku. Těle hor nebude jednoduchý. Připojí se k nám tahle armáda, na kterou jsem úplně zapomněl. Jo, jedno kolo jsem vůbec neverboval nic. Jsem to ale chytrý chlapec. A... Králun. To je jenom čtyřkovej. Máš místo? Nemáš. Nevadí, někde se musíš naučit. To je všechno. Nechybí mi tady ještě něco náhodou. Třeba tahle armáda. A tady je strašně špatný to, tady je strašně špatný... Je strašný pořádek. Tobě by se hodil ten hrdina. Tak si na to místo suší dáš chlebíčky, aby se divili, co? Jo. Kdybych tam přišel, rozbalil ty chlebíčky a vyházel jim ty syrový ryby a naházel si tam chlebíčky místo toho. Co ten Martek? Jak to, že Martek nemá obranu? Supí hora, kde je Supí hora? Tady, ne. Kde je Supí hora? What? Martek. Oko Pantera, Supí hora. Oko Pantera. Jo, to je tohle z toho. Jo, to je tahle provincie. Okay. Asi super. Nevím. Nechci se mi přemýšlet, co stavit, co je ideální postavit ani. Takže to asi ani dělat nebudeme. A bychom teda mohli aspoň, aby se zde dalo verbovat, když už... Když už něco jako, když už se bude něco dít. To je nákaza slušná, tady by to chtělo tohle, neposkvrnění ještě plus 4. Jo. A já jsem zapomněl na to šlechtice v zemích vznešených elfů, ten už bude určitě vyléčen, doplněn. Nazdar Norte, vítej. Ten už bude určitě doplněn. Bude mít plné zdraví, tak bychom se s ním mohli zase trošku pohnout, ale tak jak jsem říkal, no, teď jak změnili ty poklady, tak už to nemá úplně smysl je sbírat, nebo nemá to smysl bez armády. No to sice rozbilo... No to sice bylo jako rozbitý, ale... Protože to bylo strašně snadný, ale teď je to takový jakože... Mi to přijde, že se mi to nevyplatí. Třeba teďka jako je to asi jedno, když mám tolik armád a můžu postrádat nějaký. Ale za začátku, třeba za ty piráty, je strašně zbytečný posílat ty šlechtice s armádou
na lov pokladů. Boris Smrtonož, Midland, jasně. Proč dáváte Twitch tak emocionální reklamy? Co jsi měl za reklamu? Já mám... Co jsi měl za reklamu? Grand Tour. Říká v poslední době furt. Grand Tour, no. A co je na tom emocionálního? Schází ti Top Gear? Ukápla slzíčka za Top Gear, nebo? Tobě ne? What? Ani ne, protože jsem to nikdy pořádně nesledoval, takže jo. OK. Odolnost vůči magii. No, to je asi úplně jedno. Jo, tak se stalo úplně něco, co jsem jako nemyslel. Proč na nás, proč nebo... Co? Sídlo se neúčastní. Dobrá, tohle nebude úplně ideální, tohle nedopadne dobře, to nevyhrajeme. Má jenom dva kanóny, což je zase dobrý. Má teda mrtě jízdy. Kolik má jízdy? Mrtě. Máme tři katapulty, dvoje děla... Katapulty budou muset útočit pak na... Má obra, tři obry má. Tři obry, čtyři troly. Čtyři splozence chaosu, jdeme na to, no. Jdeme na to, zabojujeme si aspoň něco.